lidi, tady Api a dneska se podíváme na Team Boostery z Ravníky Allegiance. Jak můžete vidět, každá gilda má svůj Team Booster a my si jej otevřeme a ukážeme, co se v ní nachází. Určitě si projedeme všechny, zkusím to vzít nějakou rozumnou rychlostí. Co najdeme v tomhle Team Boosteru? Takže 35 karet z Ravníky Allegiance, která obsahuje aspoň jednu rareko nebo mythic. Takže 35 karet z jedné gildy, to je pěkná dávka pro naší nějaký začátek stavby této gildy. Wow, tohle to opravdu není úplně nejlepší způsob, jak se do toho dostat. No tohle je brutální způsob, musím říct přímo. OK, ale snad jsme se tam dostali. Takže tady, takhle to vypadá zabaleně, takže tohle je semi pěkný. Věřím, že bude v každý Guildgate. Takhle hezky zabalený. Tak jo. Takže máme tady Guildkitu a určitě pojedeme nějaký komuny z těchto barev. Ty jsou jasný. Další Guildgate. Takže dvě. Pěkný účka. Teramander. Splitka tady ta. Inkubace. Inkogruity. Mystic, jasně, hodně multikoloru, jak můžete vidět z této barvy. A určitě se dostaneme k rareku nebo mythiku, jak nám avizovali. Crow Spiral, a věřím, že už se blížíme. Biomancer's Familiar, takže tohle je naše semický rareko, který jsme získali z Team Boosteru. A jasně, tady máme kód do arény. Takže 35 karet, opravdu velké množství. A za celkem rozumný peníz, řekl bych, takže určitě je to způsob, jak si nabrat party z těchto dvou barev. To byl Simic, teď si dáme Gruul. No, tohle je šílený samozřejmě. Tak, to bylo nakonec ne úplně tak strašný, takže se do toho dostal Gruul. Tady začínáme loketem, OK, takže ne vždycky to tam musí být s tou Guildgate, jak jsem očekával. Tyhle ty Team Boostery vyšly i v Guildco v Ravnice. Takže určitě, pokud máte zájem o tento produkt, tak se na něj můžete podívat u nás na webu. Odkaz na něj najdete v popisku videa. Takže Gruul Guildgate, opět karty, které jsou z hůru nohama. Sotva jsem na ně šáh a vidíte tady sekvence karet, které jsou naprosto přeházený. Takže určitě se jedná samozřejmě o červeno-zelené karty, protože se bavíme o Gruulu. Tady Rhythm of the Wild, vlastně výborný uncommon, Zurta, Goblin, taková ta karta, s kterou se dá začít stavět něco. Bolrak, Clan Crusher a Gruul Spellbreaker je naše rareko, takže určitě silná bytost, kterou velice rádi zahrneme v další kolekce. Takže opět 35 karet z této gildy tentokrát a přesuneme se na Azorius. Takže Azorius. Tohle to beru jako takový perfektní doplněk pro už třeba předem připravený balíček, nebo ve chvíli, kdy začne nová sada. Zrovna tady se jedná jenom o Ravniku, kde vycházejí tyhle gildy, tak si pořídit takovýhle, několik takových Team Boosterů a dostanete hrozně moc playable z těch dvou barev. Lavinia Azorius Renegade je naše rareko pro Azorius, takže to je dobrý zástupce. A ule, máme tady i Mythic, takže takhle zajímavý to může být. Takže ne, že jsme dostali rareko, ale dostali jsme i Angel of Grace, náš bílej mythic, v tomto případě samozřejmě v Azoriusu, ale můžeme si ho zakomponovat třeba do Orzovu, pokud se nám to bude líbit, a nebo do nějaký trojbarvy. Takže super, super, že si můžeme vytáhnout mythic. Nebo takhle, že si můžeme vytáhnout jak rareko a mythic v jednom, to je prostě dvojitá dávka dobrých karet. No, hned se těším tady do Orzovu mnohem více. S vidinou toho, že tam můžou být takový dobroty.
Hodně, hodně, hodně karet, nějaký guild mage. Musím říct, že ty orzo multicolory se mi tolik nelíbí oproti jiným, ale to je můj naprosto osobní názor. Já si říkal, že jsem si něčeho všimnul, no a koho jsem si všimnul? Kai, která přichází pozdravit z našeho Orzov team boosteru z Ravniky Allegiance. Takže se nám podařilo vytáhnout si Planeswalkera takhle pěkně. Už předtím jsme si vytáhli Mythic, takže úplně neskutečný. Teď tady nebylo rareko, což je zajímavý. Což je hodně zajímavý. Než jsem si úplně jistý, jestli to má být jako pravidlo, že rareko může být s Mythicem, jestli to je bonus, nebo mohla to být i chyba. Protože jste viděli, některé karty byly přeházeně, takže úplně, že by to bylo bezchybný produkt, by se říct nedalo. Tak, pojďme se podívat na poslední, a to je Rakdos. Tyjo, kdybychom vytáhli Mythic, tak to by byla opět neuvěřitelná bilance. Tady můžete vidět, otevřeli jsme se 4 team boostery a z toho jsme si vytáhli 2 Mythicy a 3 rarka. Což je naprostá paráda. Takže ještě Rakdosácí karty uvidíme. Dobrý je, že guildy se samozřejmě překrývají některýma barvama, takže si tam můžete vytáhnout některé karty, nakombinovat si to, pohrát si s tím. Light up the stage, výborná karta. Skewer the Critics, jeden z nejlepších komunů. A tady už prozrazuju rarko Mirror March. Je naše rarko z Rakdosu, takže není to Mythic, ale já jsem velice rád, že se nám podařilo uvidět i Planeswalkera dokonce a 2 Mythicy celkově. Takže tohle byly team boostery, doufám, že se vám video líbilo. No a příště zase naslyšenou.